breathing problems, like asthma. Dokonce nám to může pomoct proti alergiím, protože hlína pomáhá třeba proti, i proti astmatu. And as we know, our kids have more and more allergies, and it's growing very fast. And we don't know exactly why it can happen. I know. Yeah, well, there are a lot of reasons, but it's happening. And in particular, the asthma. And people with asthma has a sensibility. They are more sensitive. First for dust, and second for humidity. Mm-hmm. Takže vlastně v dnešní době, kdy je čím dál tím větší počet alergií, ani se pořádně moc neví proč, nebo je to spousta různých aspektů, proč se vlastně to rozšiřuje, tak je důležité jakoby tomu nějak zabraňovat. A většinou alergici jsou nejenom citliví na ten prach nebo na ty alergeny, ale taky na vlhkost. So, important in a house, and in particular if you have kids of yourself, these allergic problems, is that the humidity in the house is almost around 50%. Mm-hmm. Takže pokud máte třeba takové děti, nebo chceme, aby jsme zlepšili život těch alergiků, tak takový dům s hliněnou omítkou má vlhkost vzduchu 50% skoro. So there are machines, air conditioning, that's the word, yeah, helps to get the level around 50. But if you have a clay plaster, the air conditioning is the clay plaster. Mm-hmm. Takže jako, že jsou vlastně přístroje na vlastně zvlhčovače vzduchu, které nám můžou vytvářet tady takové prostředí, ale pokud máme hliněné omítky, tak je nepotřebujeme. So the clay plaster has the capacity to store humidity. If it is in your bathroom, for instance, more than 50%. It's stored in the clay. Mm-hmm. Takže hlína má vlastně velkou kapacitu na pro vlhkost. Třeba v koupelně hlavně, když stoupne vlhkost na 50%, tak se ukládá prostě do té hlíny. And if it's less than 50%, then it gives it back. A pokud je vlhkost nižší než 50%, tak ji potom zase zpátky snadno vydává. So there are done tests on the capacity. And there are also done tests on the time in the room. So there is a machine who all the time measures the humidity, and they have for longer times than more than a year. They have seen that with clay in your house, it stays almost around the 50%. Mm-hmm. Takže byly dělány testy, vlastně skoro rok se zaznamenávala ta vlhkost a zůstávala vlastně pořád okolo těch 50% s vyhněným domem, kromě s vyhněnými omítkami. Okay. And for the dust part that we're gonna explain later, if I could talk about heating system on the wall. It is a very good alternative for heating systems, what we do nowadays in the floor, because in the floor it starts circulating the air and circulating also the dust. So it is for allergic persons not a good idea to have a floor heating system. Další aspekt je ten prach a vlastně to se ještě pak probereme, až budeme povídat o tom vytápění, protože se většinou hodně používá podlahové vytápění, ale to není dobré, protože jak to teplo vychází z té podlahy, tak vlastně vzduch začne cirkulovat a tím se víří i prach. A dobrá alternativa je udělat to ve vzduchu. So here we have done a system that we call light clay straw. Lehká hliněná hliněná. So what happens is that you take a loose straw and you dip it in your slip coat. So you have a bathtub or a container. You have earth.
you mix it with water and you make it as liquid as possible, that it just is still sticky. Takže dělá se to tak, že ta sláma se namáčí do té slipkou, do toho šlemu jílového, jiná rozmixovaná s vodou a ta hustota je taková, že má být co nejřidší, ale aby ještě to lepilo, aby to drželo na té slámě. So then it stays at least one night together, that's the honeymoon of the clay and the straw. No, potom ta sláma s tou hlínou mají líbánky, zůstanou aspoň přes noc spolu. So in the books they call it Mauken. It's a German word. You cannot translate it. Just they call this moment of the light clay straw. They call Mauken. Německá literatura se tomu říká Mauken. And you see there under the plastic we have the light clay straw. What is dipped and what is waiting to put it in here. So máme pod tím igelitem připravenou tu slámu, která čeká jenom, aby jsme ji dali do zdi. And you put it in when it's still sticky. A dává se tam ale dokud ještě vlepí, nesmí vyschnout. Is it something that you can also use for outside walls? Yeah. I have in the beginning when I started building I did this technique also for outside walls. So I'm talking about 35 centimeter wall. But there you have the problem that the inside of the wall, because of the insulation already of the straw on the both sides, is very long time for drying. I'm talking about 2-3 months in high summer to dry a wall of 35 centimeters with this technique. And if you have a heater inside, in the winter it's impossible to do. It's impossible. Well, actually, you see, huh? If I put it here in and I do this, huh? This is compacting. Then in I can take off the plank immediately. So that means the form, the wall stays. But then he has to dry. Mm-hmm. So you can do it, but the takže otázka byla, jestli se to dá použít i na venkovní zdi. A odpověď je ano, ale Tom říká, že to dělal ze začátku své stavbařské kariéry. A vlastně bylo to, stazeň musí mít 35 cm. Ale problém je, že při takové hloubce zdi to strašně dlouho vysychá, 2-3 měsíce v největším létě. A další dotaz byl teda, že kdyby se v zimě topilo vevnitř, jestli to pomůže, ale prostě těžko říct, no. Musí to vyschnout a trvá to dlouho. Ale tady vidíme, že dělá se to vlastně tak, že ta sláma se udusá a my hned jak prostě to doplníme, tak je dáváme zase nahoru ty desky a můžeme to hned odebrat a je to, už to drží. A to, nemusí se čekat, nemusí se čekat. Musí jet dál. A vlastně se míchá přímo s tou slámou, nebo se to prolívá? Jakkoliv. Zkoušeli jsme všechno možné, všechno funguje. Jako prostě... dá se prostě vyzvět namočit. No my jsme to tady ze začátku, vždycky jsme namočili a ždímali jsme to, ale pak jsme zjistili, že pak jsme to promíchávali, pak jsme zjistili, že to je prostě hodně, když to jenom ždímáme, tak jsme to promíchávali ze suchou a tak jsme si řekli, že to máme prostě rovnou míchat. Jsme jako zkoušeli a no, stačí to prostě promíchat, aby ta sláma byla obalená tím regulovat, ale my tam chceme vlastně toho jílu co nejmíň, aby to bylo opravdu lehké. Tak se nakonec nejvíc osvědčilo. To míchání je takový rychlejší, no, když se nahromadě. A jako, prostě si musí člověk dávat pozor, aby to rovnoměrně rozprostřelá tím, že to pak ještě přes noc leží, tak ono se to trochu ještě... Že mícháš to nahromadě, jak to prostě přehazuje? No, vrstva, prolije se, promíchá zase třeba další, dál bokem, jakože záleží na tom. Jsou tyhle ty příčky samonosně taky bez toho dřevěného rámu, bez toho skeletu? The question is if it's load buried without the wood. If it is load bearing without the wood. Well, nebo samonosně, já nevím, jestli load bearing. It is not load bearing, but you can make it load bearing with the with this structure. To se právě docíluje samonosnosti tou strukturou dřeva. Ano, jasně. Yeah. So you have a pulse and beam already, and you do then as an infill with a smaller wood. And this technique. Takže you mean that you make exterior walls. Interior and exterior. So I did a building. Takže vlastně máme sloupy od rámy vlastně takový systém, že prokládáme to ještě dřevama. But this technique is I say in particular for inside walls because you can make small dimension
and then it still can dry, and you have not a problem that it get moisturized because it doesn't dry as fast. Because if you do a wall of 30-35, then I give an example of the first house I did. I was not responsible for the thing, but I did the work. And then when the wall was a part was put in September, and then in December we were putting in electricity, and I was making holes to pass the electricity line. So then the thing was doing, and I thought, okay, there was the same. And what finally I wanted to know what was inside, and I saw already that it was wet. Mm-hmm. And then I open the part, and then actually inside, I'm talking about a wall of this. This part was yogurt. Mm-hmm. Was gone. Mm-hmm. Was didn't exist anymore. So, when the year later that was dried out. Takže vlastně Tom říká, že když když zkoušel dělat tu venkovní ze těch 35 cm, tak to dělali v srpnu, a když pak v prosinci tam chtěl dát něco na elektriku, v září, to je v podstatě jedno. Hlavní je, že to chtěl vrtat a najednou se hned probořil, tak se chtěl podívat, co se tam děje, a zjistil, že tak zhruba ta jedna třetina prostřední byla úplně prostě zhnilá, no, tak jako úplně pryč, se úplně rozpadla. So then dried and with the plaster, the wall stayed, because he has an internal structure who was doing the job. And finally, you had insulation because you have imprisoned air, yeah. And you had the two side walls. But that was not the idea finally. Mm-hmm. So the next house I did where I was responsible, but I did 1/3 of the straw. I dried totally in the sun. Mm-hmm. I put in the middle of the wall. And on the two sides, I did the sticky straw, and then I tested again, and then I had not any more that problem on the inside. But that's a lot of work. So this technique, I don't recommend. It's also half of the insulation of a straw bale. Mm-hmm. So when I started doing more with straw bale, I said, well, this is just the way to do, and I stopped this this way of building. Mm-hmm, takže vlastně ta zeď sice pak fungovala, udělali tam zvenku omítky a tam se uvnitř byla jakási izolační vestraté díry, sice to tak nezapisali. Další jako krok bylo, že zkoušeli udělat tu zeď tak, že část té slámy úplně vysušili, tu pak dali doprostřed a okolo dali tu lepivou slámu. Ale je to hodně práce, je to náročné. Potom navíc ta izolace je jenom poloviční, než je izolace toho slaměného balíku. Takže prostě Tom, když začal víc stavět, tak se posunul dál k těm balíkům a tady tu techniku moc nedoporučuje. Je dobrá na vnitřní příčky, ale... Jaká maximální jako síla té příčky může být? What is the maximum thickness of this wall inside? A minimální tak. And minimal. Well, I say, I standardize 12 centimeters. So if you do thinner, then there is no structure. Huh? And if you do thicker, you don't need thicker. It's only more work. Takže Tom přišel na to, že ideálně je těch 12 cm, protože tenčí už není dobrá struktura a tlustší vlastně proti té tlustší, no, nepotřebujeme. But I like the approach. So if you do straw bale outside walls, well, it's nice to continue also with straw inside. But if you do a straw bale here who is 35, that takes too much room for an inside wall. So that's the reason we normally don't do. Mm-hmm. Takže je to takový pěkný přístup, že vlastně když děláme venkovní zdi ze slaměných balíků, tak můžeme pokračovat zase slámou, ale když jsme dávali pustý balík, tak zabereme spoustu místa, takže to je ideální řešení. A akusticky potom? How does it work with the sound? I can say that for a straw bale, the research is done. It takes 53 decibel of the sound. In particular of the low tones, the low part of the sound. And then I'm only talking about the straw bale. So if you put the plaster on top, then you get even a better result. And in particular of the higher. Takže zatím jsou testy dělané pro ty balíky, co se týče zvukové izolace, a samotný balík izoluje 52 decibelů,
ale hlavně hluboké tóny, ale kmitočty, nízké kmitočty. Nízké kmitočty. A když vlastně tam přidáme omítku, tak dosáhneme ještě lepší izolace a i vysokých kmitočtů. Takže to je pro mezibytové stěny, které se požaduje 53 decibelů, to vyhoví. No a to je vlastně jenom ten holý balík, takže jo, ještě pak máme lepší. Je. Ale ta příčka, ta nemůže být mezi byty. Ale těch 52 decibelů je pro balík jako takový, pro standardní velikost, nebo 52 decibelů? Já myslím, že pro ten malý balík. Tom říkal, že prostě testy jsou na ty balíky, tady na to nejsou testy. Tady by to bude... No test for this. Yeah, I have the test results, huh? Yeah. You have the test results for this, for the... For the straw bale. For only for straw bale. Yeah. Že má ty výsledky testů, když tak pro ty balíky. And for the insulation, I'm talking about thermal insulation, I know a 3.5. Tepelná izolace je 3.5. Yeah. Well, it also depends, and you can vary. And what I did in that building is this one here. You want more sound insulation, so you compact more, so you have more mass, so you have more sound insulation. And here I did less of this, of compacting, so I had more air, so I had more thermal insulation. Mm-hmm. Takže ten přístup bylo, že tady tyto příčky a čím víc vlastně se zhutní, čím víc se to tam nadusá, tím je lepší ta zvuková izolace. Ale když dělal ještě ty venkovní zdi, tak tam to zase nedusal tolik, aby tam zůstal vzduch trochu a aby to byla i teplná izolace. A točíte, jak říkal těch 3,5, tak to je co? You said that it has insulation. Odpor 3.5. To je teplný odpor toho balíku, jo? No, 3.5 as the value R. That means that represent the thermal insulation. Jestli zkoumá, pak se k tomu dostaneme. Stupeň slisování těch balíků, když se objednává měrnou hmotnost nějaký objemový jednot. The question is, which is the best density of the straw bales? I know they did, they have the tests, or there are notes. Myslím, notes for the density of this and the value of the insulation. For straw bale, they have a little standardized to say how dense it. To the test what they have done is done by a certain density. Yeah. So there is a relation between the density of the straw. Yes, and the question was which density is the best. I cannot say it like this. On jenom říkal, že teda se používá standardní hustota pro to testování, já jsem mu trošku tu upřesnila tu otázku. A on vlastně říkal, že jakoby tu hustotu přesně neví, protože on to vlastně dělá podle hmotnosti a rozměru těch balíků, no, co je ideální. To nám pak řekne venku, jak budeme stavět teď. I said that you just do it with the measure of the bale and the weight, so that you will show it when you look through the wall. Yeah, no, that's another definition. That's the definition of the density. Yeah. Density is the length with the weight gives the density. Huh? Yeah. So, že to je vlastně definice té hustoty, když víme, jak je to dlouho, jak je to veliký a rozměra, jak je to těžký. Jo. So one of the things is what if we start making body cold is that the earth what you find in your place, we add as much as fibers as possible. Takže ten přístup je, že vlastně do té hlíny, kterou máme, přidáme tolik vláken, kolik jenom máme. And then it's telling also which fibers. Yeah. So the fibers you find, that means you are already you work already with a straw bale, so there is a lot of loose straw, and that is normally what I use. And it's important also the length of the fiber. Takže vlastně to, co najdeme, takže když pracujeme se slámou, tak máme hodně volné slámy, ale důležitá je délka těch vláken. Takže jedno, jestli je ječná, žitná, nebo tak, jako nedá se říct, že některá je lepší. Vybavíme to účka, nebo co? No. And there is another function. So the length is important to put it on. Also for the compacticity, if it's too long, then it just doesn't work. So we cut with a lawnmower.
I put it on the floor and then I pass a few times and then I use it in my mix. Takže důležitá je teda ta délka, kdyby byly ty vlákna moc dlouhé, tak by to prostě nefungovalo. A špatně by se i ta omítka nanášela. Takže použijeme tu slámu, rozprostřeme si ji na zem a přejedeme párkrát sekačkou a máme tam tu délku do 5 cm. So second what I put in is sawdust. Další přidávají tam piliny. That is a part of he absorbs better and it slows down the process of drying. Takže ty se tam dávají proto, že absorbují vodu, pohlcují vodu a tím zpomalují proces vysychání. And it's finally also a fiber, so on a small scale he reinforces also. Ale taky jsou to ty vlákna zároveň, takže můžou. And I do little sands to, yeah, the sand is always the charge. I know in Czech. You know? Maybe. Yeah. Yes. So it gives it more body head. It, yeah. The body of a Finnish coal is sand. We call it the charge. Yeah. What's in where's my translator? Polyvo. French. French translator. C'est où François? François? Yes. François. Ah, il n'est plus là. Ah bon, ok. C'est lui, ah oui. Bon, qu'est-ce que c'est la charge? Tu cherches charge comme le sable, c'est une charge dans l'envi. C'est quoi le mot en anglais? Load would be the transition for charge. Load? Sure, yeah. Well, you see, there's a load of the thing. Yeah. Takže pak tam dáváme taky písek, který tvoří prvního. So mechanically now we have strength by fiber. Takže mechanicky tam vytvoříme pevnosti těmi vlákny. But or I discovered, but it's done already very long time. Maybe you know that people using cow dung in to put on if they build with earth. Mm-hmm. And that's also to strengthen the wall. Mm-hmm. Takže tradičně se používaly ještě kravince, které pomáhaly zpevňovat tu omítku. But actually the reason is there is starting a process of fermentation in the stomach of the cow. A to podstatné, proč se to tam dávalo, je, že vlastně v žaludku krávy dochází k fermentaci, začíná tam proces fermentace. And he eats grass, so you have in the cow shit, you have fibers who started fermentate. Aha, tak a tím, že kráva vlastně jí trávu, tak v tom kravinci pak máme i vlákna a navíc jsou zfermentovaná. So with that idea, we gonna fermentate the fiber who is in this coat. A takže podle tady té myšlenky vlastně se snažíme dostat nějak, snažíme se zfermentovat ta vlákna v té omítce. So fermentation needs two conditions. A fermentace potřebuje dvě podmínky. It's temperature and humidity. Teplota a vlhkost. So the humidity is there because it's a mix, huh? We add water already. Takže ta vlhkost tam je, protože už jsme tam přidali vodu. And second is that it needs the sun, or it needs a certain temperature that is it does the fermentation. A teplotu nám dodá třeba sluníčko. Tady momentálně uhlí, bohužel. So to help to start, like a turbo start, the fermentation, I add already a juice of fermentation. A aby jsme teda nastartovali tu fermentaci, tak jako inokulum použijeme nějakou tekutou fermentaci, v podstatě jakoukoliv. So one of the things what is easy to get is silage of corn. Jedna ze snadno dostupných forem je třeba siláž z kukuřice. Most farmers with cows and so on, they have for the winter, they have a big pile of with plastic with the tires on top, that the plastic doesn't go, and there is fermentating the corn. Mm-hmm. Většina farmářů má vlastně na zimu pro krávy, fermentuje se tu kukuřici pod plastem, zapíjí se to pneumatikem, aby to neuletilo. And maybe you remember a certain smell of fermentation. Možná si pamatujete, že to má jistý pach. So I have all I if I start a building, I'm gonna look for sand, I'm gonna look for the earth, and I ask where is the farmer the closest by, and to see if he has a silage of corn, and we need say 2-3 buckets
I put it in a big container. I put it underwater, and I put plastic on top. Put it in the sun, and it starts fermenting. It really starts fermenting. Mm-hmm. Takže když přijdeme na stavbu, tak první co podíváme se, jakou máme kde hlínu, jestli tam třeba není písek. No a potom se zeptáme, kde je nejbližší farmář. Tam si zajistíme tady tu siláž. Ta se dá stačí dva kýbly na celou stavbu, dá se do velké nádoby, zalije se vodou, přikryje se a postaví se na slunce, aby ta fermentace se prostě rozjela hodně a měli jsme dobrý začátek. So if I'm mixing say 30-40 liters of this body cold, I add a half liter of this liquid of this fermentating. Takže když mícháme jednu tu dávku toho barikolku, těch 30-40 litrů, tak tam přidáme litr tady té fermentace za očkování. So if I don't find the silage, you can imagine everything what fermentates you can use. So if one of the things I do, I buy corn, one bag of corn, put it under water, put it in the sun, and it starts in 2 days fermentating. And then I use that. And at the end of the day, I add water, and it continues the process. I can do the whole house with one bucket of. Můžeme použít jakoukoliv fermentaci. Můžeme koupit kyblík kukuřice, zalít vodou, nechat na slunci, tam se ta fermentace se rozjede sama. A potom prostě jenom na konci dne přilijeme vodu a celou stavbu můžeme takhle používat tady tu fermentaci. So now, if you're thinking, fermentation, fiber. If you can get a fiber who easier can fermentate or faster, that's better. Mm-hmm. A teď jako si říkáme, no tak fermentace a vlákna, dobré by bylo, kdyby se tam měli nějaké vlákna, které fermentují snadněji. So for instance, if you can get a few bales of hay, you cut it in 5 centimeters, then it's much better for your mix, or much better, but it's hay fermentates much more easier than straw. Takže můžeme například sehnat pro půl sena a taky ho nařezat a přidat, protože seno fermentuje snadněji než sláma. So what I then recommend is do half of the fibers from straw and half with hay. Takže doporučuje se přidat až polovinu vláken z toho sena oproti a polovinu ze slámy. But why fermentation? What is doing that process? Ale teda proč fermentace? Co tento proces vlastně dělá? You actually have to realize that the sugar element in the form of glucose. Že vlastně máme tam základní prvek je glukóza. So what you have like in what you have in fibers, in the hay, in the straw and so on. By fermentation it gonna remake the chain of molecules of the glucose. Mm-hmm. It remakes it much more longer, hundreds and hundreds times longer. So and that is see it then if you do your fiber is so much longer, it's the reinforcement in the. Takže díky fermentaci se vlastně přeskupují ty dlouhé glukózové molekuly a výsledek je, že vlastně ty řetězce se prodlužují a tím vlastně jakoby zpevňují tu omítku, že tam vzniká taková síť. And it's really getting so tough that I compared it concrete and people saying, well, my concrete is now as tough as the body cold. Že je to tak pevné, že se to dá přirovnat k tomu betonu a vlastně teď už lidi Tomovi říkají, ano, můj beton je tak pevný jako to můj body cold. Just to see, to say it's even difficult to get a nail in, I normally can only screw in the bone. Že se tam ani nedá většinou zafost hřebík, takže se musí zavrtat. Myslím se tam, potom to omítkání nepraská, ale že? Praská hodně. The question was if it makes it cracks, I said yes, if it makes cracks. Oh, yeah. Praská. It must crack. Musí praskat. If not, it was not a good body cold. Pokud by to nepraskalo, bylo by to špatný body cold. Jasně. Because why crack something? A proč něco vlastně praská? In particular, if you work with earth,
it's the clay who this destruction. Huh? Mm. Je to vlastně tam ten hýl to dělá, protože se smršťuje. So we and we don't put or very few sand in it, so it gonna crack. A nedává se tam moc písku, takže to musí praskat. We don't need here sand because it has to be and if I put in too much sand, it's too loose. It doesn't hold. A my tam ten písek vlastně nepotřebujeme, že tu omítku, tak chceme, aby to drželo, a kdyby tam byl ten písek, tak by to nebylo soudržné a nebylo by to na naši. Jaký tam je poměr? There's a question about how much of sand. But. For instance here, if I do, if I have one bucket of earth, I have 1.5 bucket of fiber. Mm-hmm. I do then maybe not more than 1 liter of sand. Mm-hmm. And we have another dosage here. It's we start with to give an idea that is the dimension, and I do even more sawdust than sand. Mm-hmm. In the same sense. Yeah. Uh-huh. Takže ten poměr je třeba u té hlíny zrovna takový, že jako by na jeden kýbl hlíny se dával maximálně litr písku a dokonce i těch pilin tam přijde víc, takže prostě málo písku. Ale ono taky záleží taky na hlíně, takže to já myslím, že u toho míchání si to řekneme podrobně. Sure, you can put in more sand if you want to avoid the big cracking afterwards, but then you feel immediately if it's right, it's less compact, it's less, like we did here outside, no? Yes, we can, more sand, and you really see difference of the mix. Mm-hmm. It immediately changes. Takže můžeme určitě přidat víc písku, není to problém, pak nebudeme mít tak velké praskliny, ale ta omítka nebude pevná. Můžeme se na to podívat, protože zvenku jsme takovou omítku zkoušeli, takže si to pak můžete na to šáhnout. So don't be afraid of the cracks, it just has to do, huh? And then we fill them in, and then what you've seen already downstairs there by the preparation, before you put on the finished plaster, you prepare the cracks, you fill it, if they are big, you fill it in with straw again, do a stickier finished plaster on top, wait that it is dry, and then you can do the finish coat. So. Mm-hmm. Takže u těch prasklin se vůbec nemusíme bát. Krásně si je připravíme tu zeď, než naneseme fajnovou normálně. Pokud jsou hlubší, ty praskliny vyplníme ještě slámou, potom uděláme vlastně něco jako ten body coat trošku lepivější, víc dílů. Zalepíme ty praskliny, necháme pořádně vyschnout a pak můžeme nanášet fajnovou. Yeah. It's also that I can put it on in a thicker layer. I can go with this in 15 centimeters in one go, because it is with all these fibers and fermentation, it has a very good compacticity of efflux and flexibility. Takže tady ta směs je hodně jako soudržná a tvárná, takže ji můžeme nanášet až v 15 cm vrstvě bez problémů naraz a těm všem vláknům a tak nám krásně drží. And an idea of the glucose, when I did a job in the Médoc near Bordeaux in France, it's one of the big wine, the good wine is coming from there, then in the time of the harvest I used the, if the grapes are pressed, the waste of that, they call it the, so imagine you have this structure still from the wine, from the grape, and you have the sugar. So I mixed that in the body coat, and that was really doing the job. Then I have finished plaster, earth finished plaster outside. What is waterproof? Then I have a finished plaster outside. Že by nás mohlo napadnout, jako že tím můžeme dosáhnout taky tu voděodolnost té finální omítky, hlavně venku to chceme. Because that is still the, I think, one of the biggest problems for using earth plaster. Tohle je vlastně pořád jeden z největších problémů používání hliněných omítek v konstrukci, použití venku. Well, we're gonna talk more about that this afternoon. But fermentation doesn't work in this way in a plaster what has only clay and sand, because it needs the
the carrier of the fiber who finally does the fermentation part. Ještě si potom odpoledne povíme, jaké jsou možnosti, ale ta fermentace nefunguje, protože vlastně ve fajnové máme jenom díl a písek a nemáme tam ta vlákna, která vlastně by mohla jakoby fermentovat. Takže to nejde. So then you can say, we stop with the body cold, it's also my finish. Ale taky můžeme to udělat tak, že necháme prostě jenom body cold a nebudeme na naší fajnovou. And you can, but still you have this, then the cracks are a problem, because then on this part you have no waterproofing anymore. So you can, if you say, okay, we go for that, you can, if you refill it then with body cold, I think you can have a solution that body cold is doing the finish. Tam potom teda ty praskliny jsou problém, ale zase můžeme je vyplnit a pak ten barikoud dobře funguje, může to být taky řešení, že vlastně nepoužijeme. And finally the whole idea of waterproofing is because we put something on top of the straw bale. Why put a body coat there? Why to do a finish coat? Why not let the straw bale pure as it is there? Ale vlastně ta myšlenka té voděodolnosti nás přivádí k tomu, že vlastně my proč tam dáváme vůbec fajnovou, proč tam dáváme body coat, když můžeme ten balík nechat tak čistý, jak je. Because the best protection for a straw bale house is the straw bale. Protože nejlepší ochrana slaměného domu je sláma, ten balík. So I have seen several straw bale houses, in particular in the United States, but also in regions in France where it's a very high humidity and a lot of rain, where I saw the house after 15 years with outside no plaster, no protection, who was still in very good condition. Že viděl v Americe a v jiných regionech ve Francii domy, které byly staré 15 let a měly prostě venku, nebyla žádná ochrana té slámy a byly pořád, bylo to oblasti s velkou vlhkostí a bylo to vše. Because actually what happens, rain what's hitting the straw, and imagine these are the fibers of the straw bale, when it hits, it, if it hits with force, it's the same if you spray on it, then it closes itself by the force you put on, like the fibers are under each other. So finally the penetration of the water drop is not more than 2, maybe 3 centimeters. And then that is not enough, well, then comes the wind and dries it out again. So straw starts finally moisturizing or getting wrong. It has to be a longer time than at least 1-2 weeks in the water all the time before it starts doing. A když teda na to prší, na tu slámu, tak vlastně když ten déšť vlastně do toho jako je tam vlastně tlak těch kapek, tak ty vlákna se uzavřou a nepustí tu vlhkost dovnitř, takže se navlhčí 2-3 cm maximálně, potom se zase vysuší, přijde vítr, sluníčko a pokud a vlastně jako aby ta vlákna začala být jakoby mokrá a aby to nasáklo a začalo to nějak třeba být nějaký problém, tak by museli být minimálně týden, dva těžký jako dešťů pořád ve vodě by to muselo být, aby se to vůbec nasáklo. And there we see immediately the difference between biological grown cereal, straw, and non, because the biological grown has a natural protection against humidity and rain already made by itself, by silicosis, but in the stem of the straw, because he's outside and is protected for the water. Takže tady vidíme rozdíl mezi vlastně biologicky pěstovanou slámou a nebiologicky pěstovanou, že ta organická sláma vlastně si sama vytváří lepší ochranu. To je ten povrch těch stolků, je to takový, myslím, kutikula nebo nějaké pojmy, ale to je jedno. Prostě je tam ta ochrana přírodní, kterou si ta sláma sama udělá. So Tom, you were here for a demonstration. Yes, we're only talking. Takže potom okay. By nám to teda konečně předvíst, jste nějak rozpovídal. This is not the dipping of the bale, but this is a glue extra. The moment I'm gonna put on the body coat, I do an extra glue layer with
the same bubble tea clay slip, but thicker, thickness like yogurt. Mm-hmm. And then I put it on with you can do by hand or with a that's a small instrument, but you do also for tiling, you know. It's a bit that předtím, než začneme nanášet ten balíkou, tak máme ty namočené balíky a pak tam na ně ještě dáme takové speciální jako lepidlo. Je to vlastně zase jíl rozmíchaný a tentokrát do konzistence takového jako jogurtu. So you see here, this is the teeth of this small instrument. These are my fingers. Můžeme dávat rukama, anebo tady ještě menší, to říká piraně, tím nástrojům, a naneseme to. So, because with fibers in this coat, fiber on fiber, the straw bale, that doesn't work. So I need this glue to glue this one on top of the glue, mm-hmm. who is also by dipping in the bale. So this is the best connection, glue in the bale, glue on top of the bale, and the glue is also as a clay in this one. So this you have the... Takže vlákna těch balíků a vlákna, co jsou v tom bodycoatu, se nám nespojí jen tak. Musíme je vlastně slepit a tady toto je dobré řešení, jak vlastně propojit to lepidlo, které už je v tom balíku, které jsme tam dostali tím namáčením. Potom a potom je teda ta vrstva tohohle lepidla a zase slepíme to s tím lepidlem, co je v tom bodycoatu, vlastně mluvíme pořád o tom dílu. A tím se propojí a drží pohromadě. So because of the temperature here, it doesn't dry out so fast. So we have put it on yesterday, and still we can put on now the body coat. But normally I do that immediately after I've put on the glue. Mm-hmm. Že normálně se to dělá tak, že se nalezí to lepidlo a hnedka dáváme body coat. Ale jelikož tady je včasno schladno a tolik nám to nevysíhá, tak jsme si to připravili už včera, tak ještě pořád ještě tady jde. So you see it's a thick and compact material, so you can imagine to mix this, it's a tough job. Mm-hmm. That means we need a mixer who can really do the job. I have, hand mixers, the vertical mixer, what I'm using, so that machine needs at least a capacity of 1600 watt. Otherwise, he just cannot mix this. Takže vidíte, že to je hodně hustá, taková pevná, hustá hmota prostě, která se těžko míchá a můžeme použít i ruční míchačku, která musí mít ale aspoň 1600 W. Musí být silná prostě, aby jsme to umíchali. But our machines, in particular the machine who is horizontal mixing, he's doing the job. Nebo taky horizontální míchačka, ta je taky dobrá. So we work. We want a flat surface. So he is already started. But to put it on, it's important that here you see immediately the thickness of the layer. And when I'm putting it on, it's important that there where I put it, it joins the part of the body coat who is already there, because that means that there are two attachments of the body coat. Takže při tom nanášení se nám jde o to, že uděláme si teda nějakou hladinu a potom chceme, aby se ten body coat, co tam nanášíme, spojil s tím, co už tam je, takže máme dvě místa toho spojení. One is the glue, the force I put it there. První je, jako přilepíme silou. And second, I join what is there. A druhé je přilepíme. And it's very, very important because now all these parts are joined together. Mm-hmm. And if you put it there, there, and there, and there, it's just not also energetically a joint like. Yeah. No a že je to důležité, protože potom máme tu jednolitou plochu pěkně spojenou, když jsme to tam nějak tak dávali, tak to není dobré. So, I tell you the reflections what's passing here in my hard disk when I'm putting it on. That is, I see the quantity what I have in my hand. Takže vám řeknu, co se mi tady děje v hard disku, když to nanáším, takže nejdřív vidím, jaké množství mám. I see the thickness what I need. Vidím, jakou tloušťku potřebuji.
So I'm realizing, I'm deciding where I put this to join it and to get the right thickness. Takže si musím dobře rozmyslet, kam to přesně dám, aby se mi to spojilo a abych měl už tu správnou tloušťku, kterou potřebuji. And you see, I make a big movement. Huh? I just do not this, I continue. A je to velký pohyb. And why I continue? Huh? By doing this, when I'm touching here, I can feel the thickness of the what is already there. And that means you're using another quality. This I see with eyes, and that I feel with another sense. Mm-hmm. So here, there is another information coming in, and the information of feeling of the sense is stronger or is developed for humans. We're not using it more, but we have the capacity than the eye. Mm-hmm. Takže vlastně vidíme tu tloušťku, ale když dáme ten pohyb, tak i cítíme, jaká ta tloušťka je. A to je další informace pro náš mozek a máme tam velkou kapacitu, moc hlad nepoužíváme, ale je tam velká kapacita pro jeho využití a to nám pomáhá při tom hlášení. So all the time, okay, yeah, that's it. So, one moment, you can close your eyes and put it on. A pak můžete si i zavřít oči. And once I had to do a round wall and there it's, that movement is very difficult to do. You cannot see the thickness because it was all the time doing this, and I couldn't feel to get that move. So, one moment I did it already diagonally, the other now, and then one moment I closed my eyes, and then I felt the round thing, and then I get it right, mm-hmm. at the right thickness. Že jednou dělal hodně zaoblený roh a tam vlastně nevidíme tu tloušťku a tak nějak, když bylo mu to špatně, tak si prostě zavřel oči a když si pocítil to zaoblení, tak už to bylo mnohem lepší. So if that, like here a lot of parts is a very thick coat, so you cannot do that in one go, then you do first one. And then, pokud tam jsou místa, kde potřebujeme nanést větší vrstvu, tak si tam dáme pod to a naneseme. So it is, if I throw it like this, so if I make this force, my hands had to stay, that the energy, what goes in this direction, not comes back, but is blocked, and then again comes in in the wall, so that the hands can stay. Takže nesmíme to házet, když tam dáváme tu omítku, protože když to hodíme, tak nám to půjde zpátky. Takže tam tu ruku necháme a tím tu energii vlastně necháme v té omítce zablokujeme. So it's another thing on the longer distance to get the level. Další věc, když chceme mít hladinu na větším prostoru, získat hladinu. No, vyrovnání. To vyrovnání, no. No. Tom, tu mets pas des morceaux de bois dans le trou? Là? Non, tu sais, dans le trou, quoi. Ici? Parce que c'est gros, c'est trop grand, oui. So, you have to realize that this coat, normally, I put on 2.5 cm. Většinou tom nanáší 2.5 cm. But here it has everything to do how the bales are placed in the wall. Ale to souvisí s tím, jak jsou balíky umístěné ve zdi. So you see here a wood structure. And vidíte dřevěnou konstrukci zavětrovanou. So with a post and beam system like this, you should place your bales or making your wall or inside against it. Or outside against it. Takže Tom doporučuje, pokud máme tady takovou konstrukci, ty sloupy a trámy, dávat balíky buď za ní nebo před ní. Tady to není standardní řešení a tím se vyhneme tady těm problémům, že to pak nemáme tu zeď pěknou. But here is done half half. That means it's outside,
but it is a part around the thing, and because the owner wants not to see the wood, so then you have also to cover the wood. That means that here you create an enormous thickness of this coat. Ale tady je to tak jako půl na půl, jsou sice dávány zvenku, ale to dřevo je jakoby uvnitř a navíc majitel nechce to dřevo tady vidět, takže to budeme muset takhle zakrýt, takže tam je tam hodně velká poušť, ale ten balík louku se zvládne, protože se to normálně dělá. Až nám bude tam ukázat, až nám někdy ukáže, jestli nám teda moc nebude pršet, jak staví zeď on, tak uvidíme, že takové problémy nám nezapadá. Ta tloušťka může být jak maximální, aby to pořád může vrstvit. Říkal bych tak do těch 15 cm. Až 15 cm. No. My tu máme někde možná i víc. Nemluvili jste o tom, jestli nepřidávat třeba ovčí vlno nebo lidský vlasy, nebo štětiny, nebo takhle nějaký ty očišní vlákna? Já jsem nějaký chlupy, já mám říkala, že teda můžu tam přidat, ale kvůli té fermentaci určitě tam musí být i rostlinný vlákna, že jo? Myslím, že so I'm staying now here because in this direction it's almost not possible anymore. It's also important that your body is there where you put it on. So in general, důležité je, aby jsme měli tělo blízko, když to nanášíme. So pushing it in, I'm close to what I'm doing, and I push this one here. So it's actually the weight of my body who's doing the job. And not all the time. Že si šetříme prostě svaly, ale tu práci nám dělá celé tělo, protože si ruku zapřeme a stojíme blízko a tak šetříme. So to get this smoothed out, aby jsme to vyhladili. I'm using thing like this, what has a pointed part. Tenhle nástroj. And I make a movement in this direction. A děláme diagonální pohyby. That means this one stays vertical. Vertikálně nástroj. And I make a movement diagonal. A pohyb, diagonální pohyb. Because in general I put it on like this. Protože většinou to máme nanesené jako by. So what happens finally? V těch částech. I push and I let it go. So I create a valley here. And here I create a mountain. Takže a hill. Takže tam vlastně říká, že tím pohybem se tam tvoří takové jako údolíčka a kopečky. I explain this because this is a little the same with the finished plaster if you put it on. Podobně je to i s fajnovou. And finally we don't want hills and valleys, but we want like a polder in Holland, it has to be flat. Ale bychom radši chtěli ty holandské poldry, aby to bylo rovné. So with this movement you push the hill in the valley. Takže tímhle pohybem vlastně ty kopečky strčíme do toho údolí. You can imagine if I do it in this direction, but like this, it's very difficult to make here pressure and then here let it go to push the hill in the valley. Kdybych chtěl dělat se spolu nahoru, tak by to bylo, představte si, že to je moc těžký, jakoby vlastně chvíli vytvářet tlak, aby jsme setřeli ty hory a potom to zase nějak dostat do toho údolíčka. Takže se dělá takhle. Can the light a little bit, or there, or it's not helping me, but maybe you should see me better. No. So the same if I do it in this direction or I do it in this direction. It means this one stays horizontal and diagonal. A nebo zase můžeme si to dát takhle a zase diagonálními pohyby. And then finally, because this has to be the key for my finished coat, and I give it a help to attach to it with making stripes in it. A potom, aby nám na tom dobře držela ta fajnová, tak tam uděláme zářezy, aby tam vznikly jakoby zámky pro lidi. Do first.
It's like a trowel, they call it a swimming pool trowel. A potom ještě se používá na bazénu. Because he's rounded out here on two sides. And we give it an one extra pressure on the a bigger surface. So I pass it in the same way. That means I go up like this, but he is a little diagonal. Takže teď je to vlastně jakoby naopak, protože to hladítko máme diagonálně a pohyby děláme nahoru. You do it once a dessert in there, and then finally we do a little nice shot. And then we do the stripes, the stars and the stripes with the piranha, the special imported from Brazil. So, we do this also in two directions. Taky dvěma směry. Nejdřív vertikálně. So we see here. Okay. And the last is in this direction. A potom horizontálně. Na závěr. Because imagine finished pasta, gravity, it wants to go down. So if the stripes are in this direction, he stays better than when he can glide than he is in this direction. Takže když si představíme, že tam pak budeme vlastně dávat tu fajnovou, že ona by se gravitací se snaží jako dostat dolů, takže tomu zabrání líp zářezit takhle horizontálně než vertikálně. And you can imagine with the plasticity of this material, you can make also forms. Tady plasticita toho materiálu nám umožňuje dělat také různé formy. In particular, what we do is to round out the parts by the window. Většinou třeba zaobnujeme tady části oken. It has also a practical reason that there is more entrance of light. Má to i praktický význam, protože vstupuje nám více světla. But here it's blocked because they made a box. A white box. Ale tady to nemůžeme udělat, protože udělali širší ten box na to okno. Yeah. So normally you have to imagine you have a plank of this, and then the straw built like this. Mm-hmm. So this plank is the frame for the window. Mm-hmm. Že stačí dát prostě prklínko, vlastně když je třeba takhle tlustý a pak ten balík je širší a to stačí bohatě na to okno. So that means that if this is the plank and here is the bale, that it is easy to round out this bale. I have a machine, it's called a crocodile, there is two blades what's doing this, and he can perfectly cut the fiber. Yeah, tak další z toho vzor. Pila na živé plotby. Je krokodýl a na živé plotby. A vzal jsem from Brazil. Je taky z Brazílie a tím ten je velmi jako vhodný na to stříhání těch vláken, té slámy. Yes. Řezání spíš. Ty balíky jako přímo. No, i na balíky. Yeah, people say this is the Amazon house. Tady to ještě není úplně dodělané, tady se dá ten rákos, to vyměnit, potřebujeme spíš trochu řidší. Tady se pak dá dát ta omítka, protože na dřevu nedrží a tady nám vystupoval sloup, který je taky dřevěný, na to taky omítka nedrží, takže se tam dělal ten rákos, který se vlastně zabuduje do toho barikoutu a potom tam budeme moc dát fajnou. So other detailing, for instance, if... Další detailing? Because of the length of bale is like here, you make here your window and there stays just a thing like this. I have no bale with this. So what I do, I make on the two sides, I do, for instance, the Heraclete. I fill it in with loose straw, and I can plaster a finish coat immediately on top with this and on that. Další detail, třeba když nám zbývá tady takový prostor, vlastně nemáme takový balík, tak toho vyplníme volnou slámou, dáme tam ten Heraclete a na něj přijde už fajnová.
this is one of the nice things you, I think it's, this is, this reed mats and hair clip I use on these small things, where it attaches very easy by finished plaster, but it covers in one go here a wood, a polystyrene is in here, whatever, where I cannot put on this one. No a takže tady ten heraklit a nebo ty rákosové rohoše jsou velmi užitečné pro překladnutí takových prostorů, kde nedříte omítka dřeva. There are no cracks between heraklit and plaster. Yes, you have, yeah, there are. In the final coat, I mean. Yeah. So, if this is now I'm gonna put on a final coat, uh-huh. Then I glue in here with a slip coat, I glue in a band of jute. Že on, než tam začne dávat tu fajnovou, tak tam ještě dá proužek duty. Je to taková sítka, ano. A tam pomůže, aby to prostě nebyla ta prasklina. Otázka byla, jestli tam měl nějaký prasklin mezi heraklitem a tou. All these two different materials, you have to edit the cracking, to avoid the cracking, or reinforcement, like the jute who's taking it. Takže vždycky, když přecházíme z jednoho materiálu na druhý, tak musíme jakoby zabránit ten prasklinám, takže to nějak vyzkoušíme, dáme tam třeba tu. This is the same with that wall, even if it's a light clay straw, who's going in this wall, if that is dry, I glue in here in the corner jute, and in that corner I glue in jute, and then I cast it. Stejně tak jako tady, když budeme překlad vlastně z toho barikoutu na light clay straw, tak když budeme dávat fajnovou, tak taky do těch rohů si dáme jutu, aby jsme zamezili ten prostřinám a překladnou ten prostor a budeme dávat fajnovou. Even we did very recently, we did a whole cupola for a music room. And that was from heraklit, we made a plafond, and for plastering, but before plastering, every, even when they were well fixed, we glued in the jute. Takže třeba nedávno jsme dělali takovou hudební místnost, která byla jako kopule, a tam ten vršek byl udělaný z heraklitu, a přestože tam byl dobře přichycený, a tak přesto jsme radši ty spoje zalepili jutou předtím, než jsme dávali fajnovou. Otázka, jak je styk mezi prostě trámem a tou omítkou, jestli má nějaký jako nápad nebo řešení, tak aby tam nevznikaly prostě praskliny mezi dřevem a... No ne, tak on říkal, jako by se to překryje, ale když má být dřevo pohledový a omítka pohledová. Aha, jo. There is a question when you have the wood that you want to see and then they're called plaster, what are you doing? We show downstairs, we did, Tážeme we have dole, the wood, and we did finish plaster. But what I do, actually what I do everywhere, in particular, here you have a window frame, so this is wood, imagine, here is finished coat, so, yeah, maybe this is, so what I do with my... No, the spatula. Downstairs in the dans la boîte bleue, tu sais avec d'autres outils. So what I do, I make already a crack before. That means this? That yeah. Is my that one I yeah, have. No. But I have a spatula. Yeah. And then you actually make a very thin line. No, když to je pressing, vidí, tak ono to samo vypne. And then you guide already the crack. Because it's not a crack, it's actually that he doesn't attach to the wood. That's actually what's happening. So he comes, this is my plaster, and this is the wood. And then he says, he does a little this, because he doesn't stay on it. Takže vlastně my si tam tu prasklinu jako vytvoříme, ale jako naznačíme, aby jsme tu prasklinu vedli, aby nám vznikla rovně potom, takže si to odřízneme a tím tam vzniká vlastně, ani to není ani ta prasklina, jenom prostě mezera mezi tím dřevem. Jakoby dilatační spára taková, jakoby. And then,
this is what he's doing. Okay, but to help him already, I do this. He's a little deep. He's also the whole thing comes because of this cold. Tady to máme u toho balikoutu, který se víc smršťuje, takže nám tam vznikla větší mizera, ale to je fajnové, tam nejde prostě... The finish coat does it very little. Huh? So then I make this line, and then if he does this, then he does it, but he does it exactly where I have made already the line. Takže pak nám tam vznikne rovná správa. And there's a second help. Aha, a další why he does this? Because he is losing his water. Mm-hmm. Yeah. Jo, a potom vlastně proč teda dochází k tomu oddálení, protože jako vysílá, tak se ztrácí voda. So what I do to help to lose his water is that when he starts drying, I pass with pressure the spatula there where is touching the wood. Mm-hmm. Takže potom, jak začne to osychat, tak přejedeme tlakem a tím vlastně vytlačíme z toho tu vodu. And by the pressure, it's like a sponge, the water comes to the surface. Mm-hmm. To je tak, kdyby jsme zmáčkli houbu, ta voda jde na povrch. So then, when it dries, the water dries at the surface. Mm-hmm. Takže voda usne na povrchu. I can do it even maybe a second time when the plaster is still flexible. Potom to se tam může ještě víc opakovat později. And then there is no cracking. A pak už tam žádná prostě nemůže. So that's the idea, huh? Water makes the cracks. If you get it out, then it doesn't crack in. Back to the question with the cracking by the window, by the Heraclit. Heraclit, yes. You have combined the wood with Heraclit with Jute to the clay. My approach is I staple on a bigger piece of Jute to the wood, which I plaster on top. So I don't use Heraclit. Why do you use it here? Well, I use it here because here everywhere we have Jute staple guns on. Huh? Yeah. Only here, well, I cannot show it anymore, but here is wood, there is polystyrene, there's another piece, there is the wood. And to make the level in one go, what I cannot do with this one on top, because then it comes too much out, I just do in one go this. But still, if you had wrapped from the side of the USB, we can see from here, mm-hmm. You would it around and then plaster it on. You can do, but this one, this is already tricky. Yeah. Yeah. Tady bylo otázka, proč se teda nepoužije rovnou ta juta, tak tomu říkal, že hlavně tam máme několik těch vrstev a aby jsme si to rovnou vyrovnali. A taky ona ta juta není až tak dobrá na větší plochy. Yeah. So normally, if I have, because here you have this form, I have a thick coat, so I can cover it and so on. But finally, it doesn't stay well on top of jute. It's just an extra. Jute here takes cracks, but there to attach, no. I need something else. I show that is this one. Yeah. Because the attachment of plaster on has to go behind it. Takže tady to můžeme udělat, že tam máme tu formu, ona to bude docela držet, ale pořád ta juta není ideální, je to jenom taková pomoc pro tu omítku. Ale má to trošku jinou funkci, tady to jakoby zabrání těm prasklinám, ale bude lepší je ten rákos. So, the wood here, I cannot plaster on top. Na tady to dřevo se nedá na tom. I staple gun this one on, but if I put now the finished plaster and I push it, then it only goes between the two reeds. But finally, it's a better attachment when it comes also behind the reed. Takže ještě lepší řešení je, když ten rákos vlastně dáme trošku, dáme tam nějaký prostor, že vlastně ta omítka se dostane nejenom mezi ty stonky, ale i za ně. So finally, if you go plaster that part, then you have first to make like small branches or even the reed itself, what you do in a certain distance. And on top of that you do this one. So that means that between the wood and the reed you create air.
And then the plaster can go behind it, and there it stays. Takže si můžeme ten rákos podložit přímo tím rákosem nebo větvičkami a necháme tam ten prostor a na to až dáme a tím ta omítka tam v tom prostoru volném se může se tam zachytit dovnitř. So that's the same principle with the jute. It's difficult to get behind the jute because it's too thin and it's stapled on top. S tou jutou to vlastně taková myšlenka, že vlastně ta omítka se nemůže dostat za ní, protože je tenká. Have you tried French dipping the reed so it's pre-dipped? Yeah, no. So before you do the finished plaster, you paint it with the slip coat, then? Yeah. But wouldn't it be easy just... No, if it's wet and you staple gun, the staple gun does it like that. Takže bylo tady návrh, že jsme zkoušeli namočit ten rákos, než ho tam dáme. A tam říkal, že ho určitě než dáváme omítku, natíráme tím šlemem. A jako tak další otázka byla, jestli by bylo, nebylo jednodušší ho teda namočit. A nebylo, protože ta sponkovačka to nemá ráda. To bahínko. Rozhodně ta tomová ne. Co to bahínko dodá ten podklad a teprve potom na to dát ten rákos a na to tam by se vytvořila ta podkladní vrstva. Taky se může, ale myslím, když se to natře, když je ten rákos zvedlej, to se dostane všude. To napenetruje tím vlastně. There was idea to paint it before, then take the reed, then paint it again. Yeah. It's a help. But mechanically you have to imagine that plaster likes, if this is the reed, that he goes further than just if this is the wood, huh? Then he goes just between. It's not bad. But if this one comes off and the plaster goes behind it, then you stay back. Mm-hmm. That's the whole idea. Jo, jakoby hlavní ta funkce, ta mechanická, že se to dostane za ty vlákna a tam to drží. So maybe we can do before 12 o'clock at the house, then we can maybe do one more demonstration or finish plaster downstairs. Or the story with the doorbells outside, but something, whatever material, is pressed, compressed. The material itself does it in the opposite direction. Takže tady to je takový přístup k balíkům, že prostě když ty balíky vlastně stlačíme, musíme si uvědomit, že ta síla jde i zpátky, ten balík nám vrací. Nebo jakýkoliv materiál. So, if I push his arm, he does the opposite because he don't want that. And když něco takhle tlačím, tak nám to vydá zase energii zpátky, protože to nechce. So the energy he makes when I give pressure, if I can block that, I imprison that, then I create tension. We call that tension. Takže když tuhle energii zpětnou vlastně jakoby zablokuju, takže tím nám vzniká napětí. So that is actually what happens with a straw bale. To je to, co se děje tady s tím balíkem. A straw bale made in a press is pressed and is blocked by the two strings. Balík je stlačen v lisu nebo strojím a ten tlak je držen dvěma provázky. So actually imagine the energy we used to make straw bale is now, there is energy in this straw bale. Mm-hmm. Takže ta energie, kterou jsme potřebovali na vytvoření toho balíku, je uvnitř. He wants to go out. A chce jít ven. He's all the time. Chce jít ven. So, if we put this one between two planks. Takže když ho stačíme mezi dvě dřeva. And if the distance between the two planks is less, say for instance 5 cm less, then the length of this bale. Teda jsou asi o 5 cm asi o 5 cm menší vzdálenost než je délka toho balíku. Then now this bale has even more tension in itself. Tak pak nám vznikne ještě větší napětí, protože ten balík je stlačený. So, and if I cut the strings, když přetisnu provázky, he can free this tension. Může uvolnit tohle napětí. Look. But finally, he's blocked. So, I have created more tension, but also I have blocked it. That means the tension is now
everywhere the same. Hmm, ale zároveň jsem ten tlak vytvořil jsem ještě větší napětí, ale zároveň jsem ho tady zablokoval, takže je všude rozprostřené v tom balíku. And what happens? So now I have in this direction tension. Huh? Mm-hmm. It pushes against it. Takže pak máme napětí na tady do dvou stran. But now I want also tension in this direction. Ale já bych chtěl to napětí ještě rozložit tady do těch směrů. So I go create pressure. Takže na něj vytvořím tlak. I danced on it. And then this one. Somebody goes on top. Potom si někdo stoupne nahoru. Takes this one, pushes down. And then a scoop. A přišroubuje se tady planka. So I have created pressure in this direction. He is imprisoned, is blocked. So the bail says this. So we have tension like this and tension like this. Takže jsme vytvořili ten tak i z vrchu a vlastně i ze spodu. Takže balík ze všech čtyř stran je blokovaný. Has somebody by coincidence a box of matches? He thought of everything. So, because what happens here is because of the pressure here, as you know, maybe if you know about the load-bearing way of with the straw bale, what they call Nebraska, is you make pressure in this direction, and then the wall is load-bearing. So what we did here is with this pressure, now this bale here is load-bearing. Be careful! Huh? It was chilly in the wall. So. He is now load bearing. So imagine, if this is the end of the wall, I can put the roof on top of this. Takže vlastně je to samonosné a můžu hned nahoru tady dát střechu. So this approach is already a load bearing wall. Takže tenhle přístup je vlastně samonosná, vzniká nám samonosná zeď. But we have another problem in the wall. If this is our wall, pokud tohle je zeď, může dělat. The wall can do this. Tohle. We call that shearing. But if I block that movement, so if I block that movement by putting a straw bale, you cannot move anymore. And in particular, it's not only that he glides in, but he presses in all directions. So this part of the wall is sheared. Takže tahle část zdi je zavětrovaná. And the next bail, and the next bail. Can I just ask you, leave the construction between each bail? Yeah. This one I do between. Yeah. Otázka byla, jestli je to mezi každým a je to po každé řadě se dává takto konstrukce. So actually. If a carpenter asks me, Tom, this is has to be thicker, or if a carpenter has to do this job, he takes here 5 centimeters of a post, at least, because this post has to carry. Pokud bychom se zeptali tesaře, jakoby kolik potřebujeme dřeva, aby to všechno uneslo, tak by tady muselo být 5 centimetrů. So he says, carry material done by wood. Is the thickness? Jakože to, co nám nese ten materiál, to dřeva, děláte pouště toho dřeva. So here the bale is doing the job. Ale tady carrying. To dělá vlastně ten balík. The function of this one is not to carry there, but is to hold this wood horizontal. Ale funkce tady toho dřeva není nést střechu, ale je to tady kvůli tomu dřevu. Aby jsme měli kde zachytit tady tu konstrukci. And there is a second reason of the thickness for the carpenter to take here at least 5 cm, because 5 cm with the weight, otherwise he gonna do this from the další důvod je, že pro toho tesaře dát tam 5 cm je to, aby se mu, kdyby tam dal mín, tak by se mu to mohlo prohýbat. He does this. But tension from the bale, the same tension,
We cannot do that anymore. Ale tady nám vznikají stejné tlaky s obou stran od těch balíků, takže už se to nemůže stát. So how thick I can make this wood? Takže jak to můžu udělat to dřevo? What is the function of this wood? To je dobrá otázka. Hádenka. To put the screw in. So the thickness of this wood is the diameter of the screw. Takže vlastně tlouška dřeva se přizpůsobí tlouště toho vzduchu. But, well, if I do it this thick, it's too difficult to get them right in place. So I take normally 2 centimeters is enough for this plank to do the job. Aha, ale by to nám špatně šroubovalo, takže si vám většinou 2 centimetry, tak tohle to stačí. So also what you see is this. Tady vidíte další věc. That means that this bale is, we dipped them yesterday, there is a bath with a clay slip, and then we put them on top. Včera jsme ho namočili v té lázní jílové. Vlastně položili jsme ho do ní, do toho šlemu, nebo vlastně na něj. So, then it dries, and when it's almost dry, we put them in. Pak se nechá trochu vyschnout a potom, když už je to skoro suché, tak se to dává. And then when I cut the strings, it doesn't pop out because it's glued together already. A potom, když rozstříneme vlastně ty provázky, tak se nám nerozpadne, protože už je slepený dohromady. And finally, this dries, it's very tough already, so I have a very stable wall right from the beginning. Takže vlastně i to namačení nám pomůže, že to je velmi spevní, takže už od začátku mám velmi stabilní pěknou zeď. So if you want, you can tap on it and you feel this is really... Můžete si zkusit, protože to se mne. Ono nám prostě teda ještě neuschlo. If you compare it with bales located here. To srovnáte prostě s balíkem. To je něco jiné. So this is the basic idea of this approach. That means that you create tension in the bale, extra, and you lock it up, horizontal, takže hlavní myšlenka je vytvoření toho tlaku, který se zablokuje ze všech 4 stran. So, I think it's enough. Huh? What happens if you don't cut the strings? Then you have really a problem. Why I have this knife? Just to use it, you know? No? No. What I explained? If I have a bale, whatever bale, there is tension in this bale, but the tension is on the strings. But I want it not on the strings, I want it everywhere in the same pressure between these two planks. I want that he is finally pushing this plank and this plank and this one, and not pushing just on the string. A otázka byla, co se stane, když nepřestříhneme provázky. On říkal, že je to problém, že na to má ten nůž, aby ho používal. A je to proto, že chceme, aby ten tlak, to napětí se rozložilo všude rovnoměrně a nepůsobilo jenom na ty provázky, ale na ty dřeva všude, kde to chceme. And I say, with this technique, if this bale is dipped and with a body coat on top, he is more load bearing than load bearing wall. A že tady touto technikou, ještě s namočením balíky, ta zeď je víc samonosná než samonosná zeď. Já myslím, že you mean Nebraska style, yeah. Že tím myslel, to je jenom, když se jenom skládají balíky, velké balíky na sebe, což je ten styl Nebraska. And also, imagine, if I put here a bale and I stop, then this is load bearing and this is load bearing. So I can put here a beam of the roof and there also. And there also, so I can make a form in the roof, and but still he's everywhere load bearing. A výhoda je, že vlastně, když tady dám ještě balík a přestanu, tak mám, tady to mám samonosné, takže si můžu udělat formu střechy, jak potřebuji. And if I have Nebraska load bearing, then I have to wait, and I can do it only if the whole wall is on the same level. And I do then on this level, I have to make a plank for the to make it load bearing. And here you can do it on every height because every bale is load bearing. A u toho Nebraska si musíme počkat, až všechny zdi jsou stejně vysoké, protože tam musíme dát takový nahoru desku, aby jsme mohli ty stěny stáhnout, protože tím je uděláme samonosné.